tak nadávno se praví. Zastírat vážně se nehodí, co z pukavce se zrodí, když nevrátí se ráno. Šinoval právě trosy a na něm psáno, co si hovoril. Sám nevím, čím bych to, jako, jsou písně, které třeba dovedu vysvětlit. Já nevím, jako typického představitele toho jednoduchšího období mám takovou tu, oni tomu říkají domov důchodců, nevím proč, to já jsem slyšel takový vtip, co jsou to domovy důchodců, že je to pomsta dětí za jesle. A napadl mě takový hudebně textový tvar, protože píseň to není, jo, je to spíš takový. No, posuďte sami, je to teda takový jako... Našim rodičům! To se vám povedlo, tetičko, praštit mě vařečku přes víčko, tak jak si mě vychováte, poznáte, to se vám povedlo, dědečku, dát mi napínáček pod dečku, smějete se, až slzíte, nic nevíte. Já, když jsem věděl z dětské podoby, zmátil jsem dětka až do mdloby. Rozesmála mě skutečnost, že má dost. Když jsem zacílil tak pro zábavu, vzal jsem tetu tyčí přes hlavu. Pak jsem si začal skákat hned, kulomet. Tak se mi to tady popletlo. Jo, ale píseň to není, jo, je to tvár takhle.